Soupeř podání Honzeho Vorníka. Kročeme Tomáš Torkužela. Zástupce MMA Karlovy Vary. Člen 500 týmu. Bývalý mistr republiky Kombat Sambo. Ročník 1980 nastupující ke svému 47. profesionálnímu zápasu a promovodem francouzský zápasník mistr Francie v judu Hakim Sharar s tím Torsua z Nord de la France, ten je kontaktokus Antoine Castillo. Henning Loni. Yeah, just few seconds away from the first round. Na nohách, na nohách. Předklání se do těch úderů, předklání se. Hej, hezky, to je ono. A furt v klidu pracuj. Furt do mě na provazek. To je pěkný. To je ono, to je ono. Zbytečný. Vyhazený ruce, rychlejš. Bim, bim. Jo? Hlavně střed ringu. Pěkná práce. To je ono. Nežeň se více nežeň. Takhle Tome, 2-3 údery a střed ringu, střed ringu. Hej! Ještě, musíš pokračovat, tak. No, tak to jdu. Pěkná práce. Hezký ruce jdou. Vytlaču ze středu, vytlaču! Vytlaču, ty máš střed, A furt si drž střed ringu, furt střed. Čas. Celý 2 minuty. Ještě jo? Ne, ještě teprve. Hezky mezi ruce mu jdeš pěkně. Hezky, Pokračuj. Vytlač ho z toho středu, vytlač ho, Tome. Hezky. A pracuj. Hlídej si pozici nejdřív. Krátký lokty. A lokty. Tome, lokty. Hlídej si pozici a lokty. Bum, pojď. Loket. Tome, krátký loket. Uklidni se, jo. Tak, hlavu dolů, pozici jenom a lokty, krátký, ale už mu dávej, krátký, Tome, krátký lokty. Čas. Tak a krátký, bim. Nenech ho stát, hoď ho, hlavu mu dej dolů. Zatlač. Krátký, bim, hop. Dej mu to i přes nos a přes pusu tu ruku. Bacha. Dávej krátký lokty. Bacha, nabírá si tvoje pánve, Tome, nabírá si je, v klidu. Hlavu mu dej k zemi, hlavu k zemi. Je to tam, drž to! Utáhni ho! Do gáru, Tomáši! Utáhni ho, palec k němu, palec! Utáhni ho! Prděl nahoru! Otoč se, Tomáši! Stavej! Tome, protoč se k němu Stavej! čelem! Dobře! Vyklapej se! Low kicky dej! Kopni ho tam do té hnáty! Kopávej trošku. Už to bolí ta hnáta, klidně ho výstahu. Lokty pracujou. Minuta do konce! Máme minuta do konce, drž si střed. Vynechávej se, vycepej ruce. A nejanči ještě, půjdu. Přední zadní louky k Tomáši. Hej! A zakončíte nohou, Tome, zakončíte nohou, low kickem.
Půl minuty. Ještě mu čutní 1-0. Raz, dva, noha! Bacha na něj. Víc pracuj! Jo. Ale nehoň ho, Tome, nehoň ho, jenom si drž střed. Kolik? Konec. Bude mi vodu. Bude konec, už koukám. Kolik? Jdeme. Ale tady konec prvního kola. Pojďme ještě jednou podívat partnerům, kteří se podíleli na organizaci dnešního večera, jako Kongres Hotel, Galerion Praha, Mediasport, Pro Fighters EU, Telemis, Group, Město Stavavě, městská část Akademie, díky velkému podporovateli Jana Bohačanskému, Radio Spin, Pivor Ferdinand, Peppers, Ideaslav, ATP Nutrition Pepsi, Velká Security, Top Gear, Transport Service, Restaurant Deníka, Pilsner Urber, Apo, Pražská energetika, ČT4 Sport, Fit Pro, Czech Nutrition, Erlengar a Galerie Alfa na obchodu. Coach is out, both fighters to the middle, round number 2. Blue corner, fighter to the middle. Blue corner, the left neck. To the middle, red corner, both coaches out, second and key. Ringo, coach is out. Je mokrej, ty vole, pojď jak mokrej. Hocík. Tome, střed ringu, jo? Běchej Tomáši, běchej. Teď mu dej bomby. Pracujeme, Tome. A ty nohy, ty mu nechutnají vůbec. Hej! Bacha, půjde ti potom oku, jo? Ne ono, rychlíte ruce. Pěkná práce, to je ono, pěkná práce tomu. Pracujeme. Rychlíte ruce. Bum tam. Bacha na to. Nažero tou nohou nažer. Nažero tou zadní nohou. Musíš pracovat trochu víc. A je ono. Ještě pracuj. A potom ještě další. Bacha, netoď se. Ruce nahoře. Ruce nahoře, ty vole. Ruce nahoře. Nová přední. Dobře, výborně. No. Jo, bacha. A dej, pokračuj. A tlač. Ještě, nenechám ho odejít z toho rohu. Pojď. Pojď. No vidíš, že jde ten zvedák, no. Raz, dva, tři. Ale už ji nohama trošku pak do těch útoků. Pojď, bacha na to oko. To je ono, ruce. Tome, trošku popej. Malinko popej nohama. A zadní ruku furt dole, přední high kick, dobrý. A zatlač ho! To je ono, ještě. Čas. 2 minuty uběhly. Máš 2 minuty za sebou. Budeš v půlce, Tome. A drž ho, Tome, drž to! Pánev, drž pánev! To je ono!
Stáni to, pořádně to drž! Stáni ho pořádně! Pořádně ho stáni! Drž to! Pálev, zvedni pálev k němu! This is the end of the fight. Vítězem se stává poprosil bych na lingu na předání cen pro vítěza Božeho. Je to nový začínající bojovník politik Jan Lomoměstský, kandidát do Evropského parlamentu za ODS. Poprosím pana Lomoměstského, nová tvář ve sportovní politice, začínající bojovník politik za ODS do Evropského parlamentu, abych předal cenu pro vítěza Božeho. Díky. Official victory ceremony. Vítězem na obě dvě strany Honza Oborník vyhlásí vítězem. The winner of the Freedom MMA fight in the weight division 84 kg